Gymnázium a střední odborná škola v Novém Jičíně uvádí digitální učební materiál v rámci projektu Zvyšování názornosti ve výuce, který je financován z prostředků Evropské unie, Evropského strukturálního fondu a Ministerstva školství České republiky. Digitální učební materiál RI 117 zaměřený na analytickou geometrii lineárních útvarů v prostoru se věnuje obecné rovnici roviny. Vyloučením parametrů T a S z parametrického vyjádření roviny v souřadnicovém tvaru dospíváme k jejímu neparametrickému vyjádření, a platí věta, každá rovina se dá analyticky vyjádřit rovnicí tvaru ax plus by plus cz plus d se rovná 0, kde a, b, c, d jsou reálné konstanty, přičemž alespoň jedno z čísel a, b a c je různé od nuly. Této rovnici se říká obecná rovnice roviny. Každá rovina má nekonečně mnoho obecných rovnic, které jsou reálnými nenulovými násobky jedné z nich. Geometrický význam koeficientu a, b, c v obecné rovnici roviny. Je-li rovina ρ daná obecnou rovnici ax plus by plus cz plus d se rovná 0, pak vektor n o souřadnicích a, b a c je kolmý ke každému vektoru ax, kde bod a je pevný bod roviny ρ a x je libovolný neboli proměnný bod. Pokud jsou dva nenulové vektory na sebe kolmé, pak jejich skalární součin je roven nule. Tedy platí n krát x minus a se rovná nule. Vektor n se proto nazývá normálový vektor roviny ρ. Tedy je to vektor, který je na danou rovinu kolmý. Známe-li parametrické vyjádření roviny ρ danou bodem a vektory uv, které leží v této rovině, pak její obecnou rovnici můžeme získat nejen vyloučením parametrů ts, ale také určením normálového vektoru n, a to pomocí vektorového součinu vektoru u a v, protože vektor n je na oba dva vektory kolmý. Určete obecnou rovnici roviny, jejíž parametrické vyjádření je dané touto soustavou rovnic. Prvním způsobem řešení je eliminace neboli vyloučení parametru T a S z jejího parametrického vyjádření. A to například tak, že sečtením první a třetí rovnice vyloučíme parametr S a dostaneme x plus z se rovná 3 minus 1 je 2, minus 3t minus t je minus 4t a s minus s je 0. A sečtením druhé a třetí rovnice vyloučíme parametr t a vychází y plus z se rovná minus 2 minus 1 je minus 3 plus t minus t 0 a minus 3s minus s je minus 4s. Z obou rovnic si vyjádříme parametry minus 4t a minus 4s. Nyní si vynásobíme třetí rovnici 4 a dostaneme 4z se rovná minus 4, minus 4t a minus 4s. Můžeme za parametry minus 4t a minus 4s dosadit
A po úpravě pak získáme hledanou obecnou rovnici roviny ρ. A to ve tvaru x plus y minus 2z minus 3 se rovná 0. Druhý způsob řešení je založen na určení normálového vektoru n. Souřadnice vektorů u a v získáme z parametrického vyjádření roviny. U parametru t máme souřadnice vektoru u, tedy minus 3, 1, minus 1. U parametru s pak souřadnice vektoru v, 1, minus 3, minus 1. Pro výpočet souřadnic vektorového součinu použijeme schéma, kde do prvního sloupce napíšeme druhé souřadnice, do druhého sloupce třetí souřadnice, do třetího sloupce první souřadnice a do čtvrtého sloupce opět druhé souřadnice. Po vynásobení 1 krát minus 1, minus 1 krát 1, minus 3 krát minus 3 a minus 3 krát minus 1, minus 1 krát minus 3, 1 a minus 1 a odečtení, pak dostaneme souřadnice normálového vektoru minus 4, minus 4 a 8. Dosadíme je do obecné rovnice roviny a dostaneme minus 4x minus 4y plus 8z plus d se rovná 0. Koeficient d určíme z podmínky, že bod A je bodem roviny. Takže souřadnice bodu A 3 minus 2 minus 1, které jsme opět získali z parametrického vyjádření roviny, můžeme dosadit do této rovnice a po dosazení pak dostaneme minus 12 plus 8 minus 8 plus d se rovná 0 a vyjádříme d rovná se 12. Obecná rovnice roviny je tedy minus 4x minus 4y plus 8z plus 12 se rovná 0. Po zjednodušení, tedy vydělením číslem minus 4, pak tato rovnice vychází stejně jako rovnice u prvního způsobu. Napište obecnou rovnici roviny, která je dána body A, B a vektorem U. Rovina ρ je tedy určena bodem A, vektorem U a vektorem V, který je určen orientovanou úsečkou AB. A tedy jeho souřadnice můžeme určit z rozdílu bodu B minus A. A dostaneme vektor V má souřadnice minus 6, 2 a 5. Obdobným způsobem, jako v předchozím příkladu, vypočteme souřadnice normálového vektoru. A dostaneme n se rovná minus 15, minus 15 a minus 12. Po dosazení souřadnic normálového vektoru do obecné rovnice roviny pak dostáváme rovnici ρ minus 15x minus 15y minus 12z plus d se rovná 0. A z podmínky, že bod A je bodem roviny ρ, plyne minus 30 minus 0 plus 60 plus d se rovná 0. Tedy souřadnice bodu A jsme dosadili za x, y a z do této obecné rovnice roviny. Vyjádříme si koeficient d. D se rovná minus 30 a dosazením za d do této rovnice pak dostaneme obecnou rovnici roviny ρ. Minus 15x minus 15y minus 12z minus 30 se rovná 0. Vydělením číslem minus 3
Pak dostaneme zjednodušení ve tvaru 5x plus 5y plus 4z plus 10 se rovná 0. Speciální případy obecné rovnice roviny ρ. Má-li rovina ρ zvláštní polohu vzhledem k osám x, y, z, respektive k rovinám x, y, z a xz soustavy pravoúhlých souřadnic o x, y, z, zjednodušuje se obecná rovnice roviny ax plus by plus cz plus d se rovná 0 na speciální tvary. Pokud je rovina rovnoběžná s osou x, tak platí podmínka pro koeficient a, že je roven 0 a obecná rovnice roviny má tvar by plus cz plus d se rovná 0. Pokud je rovina ρ rovnoběžná s osou y, tedy koeficient b je roven 0, obecná rovnice roviny ρ má pak speciální tvar ax plus cz plus d se rovná 0. Pokud je rovina rovnoběžná s osou z, tedy koeficient c je roven 0, rovnice nabývá tvaru ax plus by plus d se rovná 0. V případě, že rovina ρ je rovnoběžná s rovinou xy, platí pro koeficienty a b, že jsou rovny 0, pak obecná rovnice roviny má tento tvar cz plus d se rovná 0. V případě, že je rovina ρ rovnoběžná s rovinou xz, tak pro koeficienty a c platí, že jsou rovny 0, a tedy obecná rovnice má tvar by plus d se rovná 0. A pokud je rovina ρ rovnoběžná s rovinou yz, tak pro koeficienty bc platí, že jsou rovny 0, a tedy obecná rovnice roviny ρ má tvar ax plus d se rovná 0.